Některé věci, a v dnešní době bychom měli rovnou přiznat, že většinu věcí používáme, aniž bychom pořádně věděli, jak fungují. Třeba televize, na kterou se právě díváte. O tvorbě programu toho bylo natočeno mnoho. O cestě informací ze studia k vám skoro nic. Klasickým a pořád nejlevnějším způsobem příjmu televize je pořídit si anténu a namířit ji na vhodný vysílač, například na Ještěd nebo Černou Horu, a dívat se na Genus Plus. Jak jednoduché. Přitom signál, než doputoval do vaší televize, urazil zajímavou a dobrodružnou cestu. A o tom bude náš nový seriál. S námi navštívíte místa, kam se běžný smrtelník nedostane. Vypravíme se do nitra řady vysílačů, takže to bude tak trochu cestopis. Ale protože se možnosti digitální televize stále rozvíjejí, povíme se i spoustu zajímavostí ze souvisejících oborů. Vysílače šířící pozemní signál multiplexu 1, 2 a 3 patří firmě České radiokomunikace. Dejme slovo řediteli. České radiokomunikace jsou předním provozovatelem televizního a rozhlasového vysílání a zároveň poskytovatelem telekomunikačních a informačních služeb pro firemní a velkoobchodní zákazníky. Co se týče počtu věží, tak máme víc než 560 věží. Nicméně na výstavbu digitálních multiplexů, pokud se podíváte na mapku za mnou, tak potřebujeme 26 věží pro multiplex 1, 26 věží pro multiplex 2 a 17 věží pro multiplex 3. To znamená, z těchto věží jsme schopni pokryt 99,6% obyvatel České republiky. České radiokomunikace mají k dnešnímu datu 355 zaměstnanců a tito zaměstnanci se starají nejenom o televizní a rozhlasové vysílání, ale starají se samozřejmě o poskytování i telekomunikačních a ICT typu služeb, to znamená informačních a komunikačních technologií. Co se týče tržeb, tak České radiokomunikace za loňský rok 2011 dosáhly tržeb přes 2 miliardy českých korun. To znamená, je to velmi významný hráč vlastně na tom trhu vysílacích služeb a samozřejmě na trhu alternativního poskytovatele telekomunikačních služeb. Riziko spíše leží v tom, že zainvestujeme peníze do výstavby multiplexu a potom nejsme schopni velmi rychle ty multiplexy zaplnit televizními stanicemi, což se například stalo tím, že vlastně s finanční krizí ten reklamní trh, na které ty televize spoléhají, se velmi významně propadl z roku 2008 na rok 2009 a dále poklesl v roce 2010. Přechod z analogového na digitální vysílání otevřel firmě zajímavé možnosti ve zcela jiné oblasti. Tím, že jsme ukončili analogové televizní vysílání, se nám naskytla příležitost na trhu využít unikátní technologické objekty, které vlastníme, a začínáme tyto objekty přebudovávat na datová centra. To znamená, to jsou lokality, kde jsou firemní zákazníci schopni umístit datová úložiště, firemní servery, a my jim poskytujeme velmi vysokou dostupnost služeb. My jsme loni v září spustili poprvé takzvané cloudové služby. Co to znamená? Jsou to služby, kde my poskytujeme firemním zákazníkům výpočetní výkon a úložiště na požádání. To znamená, tyto společnosti nemusí investovat do své infrastruktury a tuto infrastrukturu si od nás na základě skutečné potřeby pronajmou. Ostatně nyní právě otvíráme nové datové centrum, na jehož prohlídku vás nyní zvu. Tohle je první etapa, kterou rekonstruujeme prostory na Žižkovském vysílači. Těch etap bude několik, ta lokalita je naprosto bezpečná, je to technologická lokalita, nedochází zde k předělání nějaké kancelářské budovy, jak jsme tomu často svědkem v případě jiných datových center. A pokud se podíváte, kdy se vám historicky stalo, že by vám někdy v životě vypadlo vysílání televizního signálu. Takže podobnou hranici dostupnosti služeb chceme poskytovat i z tohoto datového centra. A netýká se to samozřejmě jenom Žižkovského vysílače, protože podobné lokality my máme v ostatních regionech v podobě vlastně původních vysílacích analogových sálů. Takže výhledově uvažujeme o přestavbě až 9 lokalit vlastně na datová centra. Jsme jeden z hlavních poskytovatelů infrastrukturních služeb a vlastníme zhruba 2000 km optických páteřních sítí v České republice a podobnou část si pronajímáme. Vraťme se od péče o velké firmy k péči o nás, televizní diváky.
Přechod na digitální vysílání máme za sebou. Co nás čeká teď? Český divák se může těšit určitě na rozšíření programové nabídky. V tomto roce by měli vysílat další programové kanály v multiplexu 3. No a taková perlička, na kterou se určitě bude český divák těšit, je na vysílání ve vysokém rozlišení. České radiokomunikace by chtěly zprovoznit pilotní vysílání ve větších městech v novém nástupnickém standardu DVB-T2, který by měl umožnit příjem televize ve vysokém rozlišení, to znamená ve výrazně větší kvalitě, která reflektuje to, že dnes divák kupuje většinou televizory s větší uhlopříčkou. Vysílání ve standardním rozlišení nebude vnímáno jako vysílání toho adekvátního kvalitního programu. Takže my jsme přesvědčeni, že v horizontu nějakých 2-3 let ta poptávka bude natolik velká, že přesvědčí ty televizní producenty pro to, aby už velkou většinu toho obsahu vyráběli v dnešní době ve vysokém rozlišení, aby na ten budoucí přechod byli připraveni. Můžeme prozradit, že bychom byli velmi rádi, kdybychom v polovině roku měli tohle vysílání zprovozněno ve velkých městech a na toto pilotní vysílání by mělo navázat vysílání komerční. V tomto případě ale čekáme na krok ze strany Českého telekomunikačního úřadu, který by nám měl přidělit kmitečtovou sadu finální, na které bychom to vysílání dostali, dejme tomu, pro až 80% diváků České republiky. V současné době se očekává s nástupem nového standardu tzv. Hybridní televize, kdy televize bude přijímat hlavní signál přes anténu, ale bude mít zpětné připojení k internetu, tak tato televize bude divákovi zprostředkovávat přehrávání titulů, dejme tomu z internetu a jakékoliv dalších možných aplikací. My velmi intenzivně diskutujeme s největšími výrobci televizních přístrojů na českém trhu o časovém rámci, ve kterém by byli schopni tyto přístroje na český trh dostat s cílem, abychom zahajovali vysílání na trh, kde už jsou tyto přístroje připraveny. Pokud se podíváte například na trh Velké Británie, tak tam již drtivá většina přístrojů, které mají schopnost zprostředkovat divákovi věm ve vysokém rozlišení, tyto technologie v sobě mají zabudovány. Televizi čeká další bouřlivý rozvoj. A co rádio? V blízké budoucnosti nás čeká samozřejmě digitalizace rozhlasového vysílání, která v současné době běží v analogové formě, takže se bude opakovat to, co se opakovalo v televizním vysílání. Divákovi bychom měli nabídnout lepší kvalitu zvuku, prostorový zvuk, větší nabídku kanálů a další, dejme tomu, do auta doplňkové služby, které mu umožní lépe se orientovat na dálnici, navigace v případě zácp, objížděk a podobných doplňkových služeb. A jak vidí svoji budoucnost České radiokomunikace? My vidíme budoucnost českých radiokomunikací v poskytování dále televizních a rozhlasových služeb. Co nás čeká v těch ostatních částích služeb? My se chceme orientovat výhradně na poskytování infrastrukturních typů služeb, to znamená využít naše existující portfolio věží, optických vláken a mikrovlnných spojů, tak abychom dále poskytovali služby firemním zákazníkům, ať už to budou datové propojení, internet, anebo hlavně cloudové typy služeb a velkoobchodním zákazníkům a mobilním operátorům více a více umístění na našich věžích, datovou konektivitu a poskytovat vlastně rozvoj a podpořit je v rozvoji širokopásmových služeb, o kterých se v současné době hovoří. To rozložení v dnešní době kolem 70% z rozhlasového televizního vysílání, zbytek připadá na velkoobchodní služby a služby pro firemní zákazníky. To rozvržení zůstane víceméně stejné, protože v obou dvou částech očekáváme zhruba podobný růst, ať už to bude větší zájem a přesun od standardní konektivity v případě firemních zákazníků k více poskytování služeb datových center a cloudových typů služeb, tak v případě vysílacích služeb o rozvinutí dalších služeb, jako v budoucnu například placené televize. České radiokomunikace mají vizi jasnou, protože působí v segmentu trhu, který se bouřlivě vyvíjí. Pro nás je důležité, že pozemní televizní vysílání, obohacené o nové možnosti, je nedílnou součástí této vize. Jak špičkově vybavený vysílač uvnitř vypadá, se podíváme příště. Naše putování po vysílačích začneme zde, v Praze na Žižkově. Naschledanou.
Dobrý den, vážení diváci. Dnes se podíváme, jak funguje jeden z největších českých vysílačů, a to Praha město, který znáte spíš prostě jako Žižkov. Cestou do Prahy jsme stačili probrat, že Honzovi Korcovi, který pro vás pořad točí, je téma velmi blízké. Pro mě to jsou určitě nostalgické vzpomínky. Jako já jsem o radiokomunikaci dělal 13, dá se říct, necelých 14 let, že dřív to bylo trošku o něčem jiným. To byly analogové vysílače, dneska to jsou všechno digitální, takže to je trošku o něčem jiným malinko. Úvodem bychom měli vysvětlit, proč se jako prvnímu budeme věnovat zrovna Žižkovu a ne třeba Ještědu. Začínáme na tomto místě z toho důvodu, že vysílač Praha město slaví v letošním roce 20 let od svého spuštění. Stavba věže, kterou vidíte za mnou, začala v roce 1985 položením základního kamene. Je to samonosná konstrukce pana inženýra architekta Aulického, který je autorem té věže a spočívá v železobetonovém základu a v tom systému samonosných ocelových věží. Byla vyhloubena 15-metrová jáma, do které byl vlastně vylit železobetonový monolit, který slouží jakoby těžiště a základna. Do výšky, kam se až dalo dostat s klasickým jeřábem, což je na téhleté fotografii, se dělalo všechno klasickým jeřábem a potom jeřáb stoupal společně s tou stavbou. V té pruhované laminátové části, která je úplně nahoře a ve které jsou umístěny antény pro digitální televizní vysílání, tak úplně nahoře je kyvadlo, které slouží jako protiváha a jako tlumič k mýtu toho anténního nástavce. V roce 2000 byl typický technický vzhled věže doplněn miminky výtvarníka Davida Černého, které se setkaly u pražské veřejnosti s pozitivním ohlasem, a proto si je naše společnost zapůjčila na 20 let, aby dali trošku lištější ráz té ryze technické stavbě. Můžete navštívit vyhlídku s krásným panoramatickým výhledem na Prahu, která je uprostřed ve výšce asi 93 metrů. Nicméně my se dnes podíváme ještě výš, kam veřejnost normálně nemůže. Podíváme se do výšky 113 metrů. V minulosti původní televizní vysílání bylo vysíláno z vysílače Petřín. Jak sami vidíte, je to věž, která je relativně nízká a pokrytí z Petřína zdaleko nepokrylo Novou Prahu a celé území Prahy, i když byl později dostaven potom vysílač na Cukráku. Proto Žižkovská věž slouží k dokrytí Prahy všech jeho zákoutí televizním signálem, tak aby všichni Pražané měli dostatečný a dobrý signál pro příjem televize a rozhlasu. Tohle je pracoviště centrálního dispečinku, na kterém kolegové hlídají provoz nepřetržitě televizního a analogového vysílání, jak rozhlasu, tak i televize. Za mnou je vidět monitorová stěna, kde probíhá vizuální kontrola vysílání z jednotlivých vysílačů. A to centrum dispečinku je umístěno tady uprostřed, kde můžete vidět například přehledovou mapu rozhlasových vysílačů, které provozujeme. Dole jsou monitory od technologií televizního vysílání, v tuhle chvíli už jen digitálního. A úplně napravo jsou potom monitory od distribučních sítí a kompresních technologií, to znamená o technologii, kde se vlastně vytváří jednotlivé digitální multiplexy, kde se sbíhají signály z jednotlivých televizních studií, dochází k jejich míchání, jejich zpracování a odtud potom už se rozesílají po všech vysílačích v České republice, odkud se vysílají k divákovi. Kolegové vlastně tady tvoří takovou tu první frontu monitoringu a dispečinku, to znamená zasahují v okamžiku, kdy se cokoliv v síti děje. Na obrazovkách se jim automaticky ukazují alarmy, alarmová hlášení, která jim signalizují potenciální problém, a kolegové mají možnost operativně zasáhnout, zaměnit technologii, to znamená přepnout na záložní technologii, na záložní vysílače, mají možnost ovládat naše energetické systémy tak, aby vše fungovalo precizně, mají možnost dálkově přepínat regionální vstupy jednotlivých televizí a spoustu dalších operací, protože my už dnes vlastně na jednotlivých vysílacích střediscích, na těch kopcích de facto už nemáme obsluhy a veškerá technologie běží dneska už bezobslužně a je ovládána právě z tohoto pracoviště. Datové služby mají v tuhle chvíli separátní dispečing na pražském Strahově, nicméně to dnešní natáčení zde už je v podstatě derniéra,
protože celé tohle dohledové centrum se bude rozšířovat a modernizovat, bude se slučovat právě s tím strahovským dohledovým centrem našich páteřních přenosových sítí, tak aby vzniklo jedno moderní centrum sdílené, kde budou kolegové mít možnost sdílet informace jak o našich datových sítích, tak i o televizním vysílání, protože ty dvě služby mezi sebou velmi souvisí, protože právě naše datové okruhy používáme pro přenos televizního signálu od headendu, od toho centra pražského k jednotlivým vysílačům. V analogovém vysílání před 10-20 lety bylo normální, že jeden vysílací kanál, jeden vysílací kmitočet byl přiřazen jednomu analogovému programu a tím to vlastně končilo. Digitální vysílání se liší od toho analogu tím, že na jednom vysílacím kmitočtu můžeme vysílat až několik, v dnešní době třeba typicky 5, ale do budoucna až třeba 20 televizních programů využívající jeden společný kmitočet. Tohle je vlastně to zařízení, ve kterém se jednotlivé programy ze studií, tak jak je vidíte na své televizní obrazovce, skládají do jednoho programového toku a jedním vysílačem prostřednictvím jednoho kmitočtu se vysílají divákovi. Tak nyní se nacházíme v samotném srdci digitálního televizního vysílání v České republice. V téhle místnosti se nacházejí centrální headendy, čili centrální technologie Multiplexu 2, čili komerčního multiplexu, a i Multiplexu 3, který naše společnost provozuje. Genus Plus přichází po datových linkách a přichází tady do těchto modulárních kodérů a tohle je ta jednotka, ve které se ten program z vašeho studia zpracovává a vkládá vlastně do celkového programového toku Multiplexu 3. A takhle sestavený programový multiplex potom odchází přes naše distribuční trasy na jednotlivé vysílače, odkud je vysílán divákovi. Za mnou můžete vidět už jenom půdorys prostupu mezi vzduchotechnikou a bývalým analogovým vysílačem. Pro vaši představu, ta zakrytovaná část, takhle velký byl půdorys analogového vysílače, který vysílal jeden jediný televizní program. A jak jsme dole viděli ten obrovský prostor, který zabíral analogový vysílač jednoho jediného analogového programu, tak takhle vypadá digitální vysílač dneška. Vysílač, který svým signálem pokryje celou Prahu, vysílač, který vysílá na jednom kmitočtu 5 televizních programů. Vedle sebe tu vidíte 3 vysílače všech 3 digitálních multiplexů České republiky, takže vysílání 11 programů pro občany Prahy a nejbližšího okolí. Celé tohleto patro je dedikováno pro digitální televizní vysílání i do budoucna. Signál, tak jak jsme si řekli, zase v přízemí z digitálního headendu, kde se poskládají všechny programy do jednoho programového toku, přijde sem do vysílače a odtud je vysílán. Máme tu vysílače všech 3 multiplexů, čili v současnosti 11 televizních programů a tyhle 3 kmitočty, tyhle 3 multiplexy se musí spojit do společné antény. K tomu slouží zařízení, které vidíte tady vlevo ode mě. Ten labyrint je soustava filtrů a sdružovacích mostů, které slučují všechny ty signály dohromady a na výstupu, to je ta úplně nejzaší trubka, jsou vlastně už všechny signály poskládané do jednoho vysokofrekvenčního signálu a ten je potom veden do antén, které jsou nad námi úplně na vršku v té červeno-bílé pruhované části vysílací věže, kde jsou vysílací antény pro televizi digitální. Tyhle trubky jsou vlastně koaxiální vedení. Tak, jak znáte z domova koaxiální kabel, kterým máte připojenou anténu ke svému televizoru, ale kde je samozřejmě daleko menší intenzita signálu, tak tohle je to samé, jenom v robustnějším provedení pro velký výkon. Kdybychom se podívali dovnitř těch měděných rour, o kterých jsme hovořili, tak vypadají právě takhle. Uvnitř vnitřní vodič, který vede hlavní energii a sínící vodič vně. Tahle nezapojená rozhraní jsou připravena na další vysílače, dalších multiplexů, ve kterých vám dáme, doufejme, televizi ve vysokém rozlišení. No, musím říct, že po 20 letech, co jsem teda dělal ještě na vysílači, kde teda opravdu ta technologie šla hodně dopředu a nedokázal jsem si tenkrát představit, že by to až takhle bylo malinký. Když ty obrovské skříně, které vypadaly pomalu jak vagón, se změnily v takovouhle krabičku. Možná se vám zdá, že staré analogové technologie byly zajímavější, poetičtější, nicméně my netrpíme žádnou nostalgii, naopak jsme pyšní na to, že můžeme služby pro vás provozovat na nejmodernějších špičkových zařízeních, na digitálních zařízeních a příště se podíváme na podobná zařízení na televizním vysílači Ještěd, která zajišťují signál právě pro vás doma, pro televizi Genus Plus. Těším se moc, na shledanou.
Dobrý den, vážení diváci, vítáme vás u dalšího dílu pořadu On Air. Tentokrát jsme se přesunuli ze žižkovského vysílače asi 100 km na sever od Prahy a jsme na vysílači Ještěd. Rádi bychom vás seznámili s jeho současností i historií. Historie staveb na Ještědu je bohatá. Bufet zde fungoval již v polovině předminulého století a rozhleden se tu vystřídalo hned několik. S trochou nadsázky lze říct, že současná dominanta vrcholu se zrodila z popela. Posledního ledna roku 1963 totiž vyhořel horský hotel, který veřejnosti perfektně sloužil 56 let. Za čas byla vypsána soutěž na architektonické řešení budov nové restaurace, hotelu a vysílače. Množné číslo je důležité, protože zvítězil návrh, který sloučil všechny požadované funkce do budovy jediné a tím vlastně porušil podmínky zadání. Vezmeme-li v úvahu, jak nedávno dopadla vizionářská letenská chobotnice architekta Kaplického, kdo ví, jak by trio Karel Hubáček, Zdeněk Patrman a Otakar Binar se svým troufalým návrhem dopadlo dnes a co by vrchol hory nakonec ozdobilo. No troufalost to asi byla, ale my jsme na to tak nekoukali, že to je troufalost. Kdybychom na to koukali jako, že to je troufalost, tak bychom asi měli strach. Když tam dám různý hmoty na ten konec, tak je to taková věc, která tam nepatří. Když jsem na tom koukal, tak jsem si říkal, ježišmarja, tenhle kopec by měl mít špičku. Aby ta hora si řekla, hele, ta hmota, já mám klobouk. Tak jsem mi tam udělal klobouk, no. To já jsem si ale nemyslel, že to jako vyhraju, nebo ne. To jen tak napadlo, že. Pro mě to bylo v několika vteřinách. Dej dohromady tu horu. Nic víc, nic míň. No a teprve potom jsem musel koukat na to, co to vlastně je, jak by se to udělalo. S výpočty vlastností laminátové konstrukce pomohl Matematický ústav Akademie věd. Konstrukce spočítal vynikající statik Zdeněk Patrman. Náročná stavba vznikala déle než 7 let. Jen pro srovnání, původní horský hotel byl otevřen půl roku po položení základního kamene. Je pravda, že s věží byl vysoký 23 metrů, zatímco vysílač je s anténami téměř 4krát vyšší a restaurace dnes pojme 2krát víc výletníků. Zdi zdobí skleněné plastiky Stanislava Libenského a Jaroslavy Brichtové. Je velká škoda, že z původního vybavení interiérů, navržených architektem Otakarem Binarem, se dodneška mnoho nedochovalo. Že se naprosto změnilo technologické vybavení vysílače, je naproti tomu zcela logické. No, tak skutečně teda musím říct, že za těch 18 let, teda, co tady fakticky nejsem, to tady fakt nepoznávám. Tady šílenýho místa, protože tady vlastně za mnou, co jsou trasy digitální, tak vlastně tady stály rozhlasový vysílače FM, elektronkový. Tady ten ohromný prostor, vlastně já tady pamatuju zónu, televizní vysílač elektronkový, který měl zhruba asi 2 kW, tuším. No dneska vlastně je to všechno v těchto šuplíčkách, takže prostor obrovský, prostě co se uvolnil po těch starých vysílačích. Vysílač Ještěd je velmi důležitým bodem ve vysílací sítí digitální televize. Vysílá Multiplex 1, Multiplex 2 i Multiplex 3 s výkony 50 kW, 50 kW a 20 kW Multiplexu 3 a doplňuje tak vlastně pokrytí Liberecka a okolí digitálním signálem. Podobně jako na pražském Žižkově jsou výstupní signály všech 3 vysílačů, všech 3 multiplexů sdruženy ve sdružovači, který je tady přede mnou a komplexní signál je potom veden do antény, která je úplně na špičce ještědského vysílače. Původně se signál televize Genus, liberecké televize, zpracovával v tomhle stojanu, nicméně od letošního roku už je signál televize Genus přiváděn přes optickou síť do Prahy a tak, jak jsme viděli v minulém díle, ve velkém centrálním headendu Multiplexu 3 je dnes zpracováván a přimícháván k ostatním programům, které zde vysílají. A přes tuhle technologii už vlastně dnes prochází komplexní zmultiplexovaný signál. Tadyhle ještě je vidět, tady jsou ještě zbytky vlastně vzduchotechniky od
od toho vysílače, který byl zhruba někde odsud až po vlastně tadyhle, jak jsou ty vlnovody. Moderní digitální vysílací technologie už dnes není chlazena vzduchem, tak jak to bývalo v minulosti. Dnes už každý vysílač má v podstatě svoji malou armaturu, která žene kapalinu přes zesilovací stupně a chladí tak vlastně kapalinou nové vysílače. Nyní se nacházíme v prostorách pod vysílacím sálem, kde jsme byli před chvílí. Tyhle prostory dříve sloužily pro vzduchové chlazení původních elektronkových vysílačů a dnes jsou uvolněny pro další použití. Vypínaná analogová technologie nám na našich stanovištích uvolňuje relativně velké prostory, jako jsou vysílací sály, vzduchotechniky, odbavovací pracoviště, které je tu za mnou, které my potenciálně přebudováváme a rekonstruujeme a budujeme je pro nové moderní služby. Ať už jsou to služby pro cloud computing, ať už jsou to datová centra, či podobná moderní využití. Koukám, jste dokonce našel něco i v archivu. Ano, to jsou kartičky, které teda v pondělí ráno jsme si vždycky prohlíželi, na kterých teda bylo napsané, co je bezpodmínečně nutný ten den v tom týdnu prostě udělat. Tady třeba vidíte měření zóna 1, jo, to znamená kompletní měření televizního vysílače, kde uměli antény, nastavení parametrů a zapsání do protokolu. Dneska ten systém flasuje úplně jinak. Dneska technologie vlastně hlídá sama sebe a je napojena dálkově na centrální dispečing, který je v Praze, a maximálně jednou za rok přijedou technici s měřícími přístroji a jen zkontrolují nastavení technologie samotné. Jinak všechno probíhá automaticky. To je i ten důvod, proč už tu není tolik obsluhy a tolik lidí jako v minulosti a dnes to zvládne vlastně jeden člověk. Kvalita a dostupnost služeb naší společnosti je naším prvořadým zájmem. Proto standardní zálohované energetické linky, které sem vedou z okolí, jsou dále zálohovány. V případě, že by došlo k výpadku elektrické energie, tenhle stroj sám naskakuje automaticky a přebírá celou zátěž bez potřeby zásahu člověka. Televizní vysílač ještě není jenom o vysílání televize a rozhlasu, jak by se na první pohled mohlo zdát, ale je to i velmi důležitý uzel naší páteřní komunikační datové sítě. Jsou tu připojeni i naši zákazníci, mobilní operátoři a další operátoři, kteří zde poskytují svoje služby. Aby mohly všechny mikrovlnné technologie, které jsou v tomto prostoru umístěny, fungovat, musel být plášť ještě zhotoven z dielektrického materiálu, čili z nevodivého materiálu, který nebrání průchodu elektromagnetického vlnění a signálu. A to znamenalo pro konstruktéry docela tvrdý oříšek, jak vyřešit staticky stabilní konstrukci ještědu tak, aby nemuselo být použito kovových materiálů. Nikdo tady v Česku neuměl tyhle věci dělat, jako pruty, které jsou dlouhé třeba 15 metrů. Tak jsme koukali tam a onám, až jsme přišli k rybářům. Protože rybáři dělali pruty a právě z této umělé hmoty jsme chtěli tu konstrukci udělat. Vysílač ještěd není tou typickou technickou stavbou, tak jak je tomu v případě jiných vysílačů, ale je významnou architektonickou a kulturní památkou, která je známá nejen v České republice, ale i po celém světě a tomu také musí odpovídat péče, kterou tomuto objektu věnujeme. Ještěd je také hotelem a restaurací a plní svou komerční funkci. Co se týče téhle funkce, staráme se o ještěd ve spolupráci s nájemci, kteří se starají o tu komerční část. Nicméně investujeme každý rok desítky milionů korun k tomu, abychom zachovali jeho vzhled, zachovali jeho funkci a zachránili jej pro budoucí generace. Naše nejmladší kulturní památka a jeden ze symbolů nejen kraje, ale celé republiky si péči určitě zaslouží. Uvažuje se i o nominaci na zařazení do seznamu kulturního dědictví UNESCO. Tento prestižní seznam zatím žádný vysílač neobsahuje. V příštím dílu On Air se vypravíme do Krkonoš a navštívíme vysílač na Černé Hoře. Špičkového fotografa krajiny a architektury vyspovídáme, jak pořídit efektní fotku vysílače a vyhodnotíme naši facebookovou fotosoutěž. Naschledanou. On Air.
diváci, vítám vás u dalšího dílu seriálu On Air. Tentokrát jsme se s vámi vyšplhali až na vrcholky Krkonoš a představíme vám vysílač Černá Hora. Jsme u Sokolské boudy na místě, odkud začalo vysílání z Černé Hory a kde stál původní vysílač. Když se stavěl nový vysílač, padlo období výstavby vysílacích antén a té nosné konstrukce do zimy a tady byla spousta sněhu, protože český člověk si vždycky nějak pomůže. Vymysleli to, že objednali z Holandska speciální jeřáb, který dosáhl až na špičku stavby, ale aby jej sem v zimním období mohli dostat, namontovali na nákladní vůz letecký motor ze stíhačky a rozpouštěli a profukovali tu cestu z nákladního vozu tímhletím motorem. A nyní už se nacházíme na vrcholku Černé Hory, kde stojí nový televizní a rozhlasový vysílač. Jeho výstavba byla zahájena v roce 1974, trvala 3 roky a v roce 1977 již bylo spuštěno nové vysílání. Vysílač vznikl za spolupráce s polskými projektanty a dodavateli a byl kompletně vlastně vybudován polskou stranou. A nyní už vás zvu na prohlídku interiéru Černé Hory do míst, kam se normálně nedostanete. Přestože na první pohled může Černá Hora zvenku trošku připomínat Ještěd, její konstrukce je poněkud odlišná. Tím hlavním nosným prvkem je prostřední ocelový sloup, který nese celou konstrukci, a jednotlivá ramena, která opravdu konstrukčně připomínají deštník, jsou na něj zavěšena a nejsou už potom kotvena dolů do země. Laminátová okna, která vidíte tady všude okolo, slouží v podstatě jen jako kryty pro mikrovlnné antény, které jsou součástí našich páteřních datových spojů. A kromě těch velkých antén, o kterých jsem teď hovořil, tu najdete i spoustu další technologie, která patří jak českým radiokomunikacím, tak i našim zákazníkům, například mobilním operátorům, armádě, policii a dalším. Jsme na vysílacím technologickém sále, vidíte tu spoustu místa po odstraněné, vypnuté analogové technologii. My jsme tu na Černé Hoře našli takový poslední pozůstatek. Ve skladu je ještě poslední elektronka, která pracovala v analogovém televizním vysílači, která se tu zachovala. Nicméně to je jen velmi malý kousek z toho vysílače, který vlastně stál na celém tomto prostoru, který je tady za mnou. Černá Hora je velmi významným vysílačem v naší vysílací digitální síti. Pokrývá svým signálem obrovské území až po Hradec Králové a jsou tu umístěny vysílače jak prvního, tak i druhého a třetího multiplexu. To znamená, že jsou odtud vysílány vlastně všechny digitální programy, které doma můžete naladit, včetně programu televize Genos Plus. My, když navrhujeme síť, tak vlastně vycházíme z těch zkušeností, které po léta máme vlastně z výstavby těch analogových sítí a vybrali jsme jako základní ty dominantní klíčové body několik vysílačů v České republice. Když se podíváte, tak ono na první pohled z toho matematického modelu vypadá, že by to mohlo stačit. Nicméně vzhledem k tomu, že jak Česká televize, pro kterou poskytujeme tyhle služby, navrhujeme a stavíme síť, tak samozřejmě i dominantní televize, jakou je televize Prima nebo televize Nova, těm tohleto pokrytí nestačí. Proto jsme tuhletu základní síť vlastně doplnili o další doplňkové vysílače a vznikla tak vlastně síť 26 vysílačů, která splňuje všechny parametry zadavatelů, to znamená velmi kvalitní pokrytí, které je větší než 95% obyvatel České republiky a dosahuje vlastně téměř 100% pokrytí i území. Digitální vysílání na rozdíl od analogového umožňuje takzvané jednofrekvenční sítě. Používáme přesných kmitočtů, přesných časových značek, používáme vlastně systém GPS, tak nám to umožňuje vysílat z několika nepříliš vzdálených vysílačů synchronně ve stejný časový okamžik naprosto stejnou digitální informaci a tudíž nedochází k tomu, že se ty vysílače navzájem ruší. To se týče systému DVB-T. V dnešní době už je vlastně nový systém DVB-T2, který je vylepšeným, daleko lepším systémem a ten teoreticky umožňuje vlastně použít jeden jediný kmitočet pro synchronní vysílání po celé České republice. V praxi očekáváme, že ty kmitočty budou potřebovat 2, maximálně 3, ale to ne z těch technologických důvodů, ale zejména z důvodu mezinárodní koordinace, neboť ten kmitočet používají třeba v Polsku, v Německu a my v některých oblastech právě kvůli rušení síní
jinými sítěmi v zahraničí nemůžeme použít. Dnešní moderní technologie díky své miniaturizaci už v podstatě nepotřebuje takhle velké objekty a takhle rozsáhlé zázemí. Dnešní vysílače už se vejdou do kontejneru a stačí k nim vlastně jednoduchý stožár, který by nesl antény. A mohou vypadat třeba jako vysoké stromy a podobně, takže vlastně nevyčnívají technologicky z té přírody. I přes excelentní umístění vysílače Černá Hora existují v okolí hluboká údolí, kam signál nedorazí, a proto v těchto údolích používáme tzv. Dokrývače, vysílače malého výkonu, které poskytují divákům v těchto místech signál. Milane, ty jsi profesionální fotograf. Když ti přijde zakázka, tak se nemůžeš ptát, jestli se ti třeba ten objekt líbí nebo ne, a jedeš. Ty jsi fotil i nějaké fotografie do kalendáře právě pro České radiokomunikace. Jaké to bylo objíždět vysílače a pracovat se na tom kalendáři? Tak ono to bylo asi jenom 6 vysílačů a část z toho jsem měl v archivu a mělo to výhodu tu, že třeba v Jeseníkách Praděd je velmi pěkný vysílač a já jsem tam byl za krásného počasí na běžkách, takže jsem to měl spojený ještě s tím příjemným. Ale samozřejmě pak, když přijdete k vysílači, který je víceméně příhradový nosník na výšku a obsypán parabolama, tak člověk tam musí najít trošku nějakých geometrických línií, trošku nějaké kompozice, ale i tak z toho můžou vzniknout velmi zajímavé fotky. Takže k té naší facebookové soutěži. Mohl bys nám říct, které fotografie tě zaujaly a proč? Tak fotografie jsou zajímavé, bohužel ne všichni si s tím dali tu práci a měli i třeba ty technické možnosti. Z těch fotografií, které mně se nejvíc líbily, jsou například tato, kde opravdu je to na čekání, na náhodě, ale i na připravenosti, aby takový snímek mohl vzniknout. Ty mraky to mění ve velmi zajímavou scenérii. Knihu o vysílacích věžích a čestnou vstupenku do kina bys teda udělil Michaele Stejskalové? Pokud mám ještě možnost udělit druhou... Máš a i třetí. Tak určitě Michal patří mezi ty vítěze. Dalším zajímavým snímkem je tento snímek, který, jak jsem se dozvěděl, je snad astronomickým dalekohledem focen. A na tomto snímku si vážím za prvé té technické dokonalosti, za druhé trpělivosti autora a samozřejmě i to, že esteticky to celé zakomponoval do překrásného snímku. Nutno říct, že tento snímek se podle mě dá pořídit za pěkného počasí. Z tohoto místa pouze 2krát ročně mám podobné místo na focení u mě ze střechy a vím datum, kdy tento snímek můžu takto pořídit. A když vlastně počítáme, jaké je tradiční počasí v Liberci, tak to čekání může trvat i několik let, že? Bez problému. Kolik máš třeba takových fotografií, kde si čekal několik let na ten záběr, který jsi chtěl docílit? A teďka nemyslím jenom vysílač, ale obecně, že jsi měl nějaký místo vyhlídnutý a pořád to nešlo. Tak já spíš mám rest v tom, že mám tyto místa vyhlídnutá a nemám čas tam dojít. Takže další knihu a čestnou vstupenku do kina získává fotograf Martin Gembec z Jablonce nad Nisou. Tak a přejdeme k třetí fotografii. No a teďka kterou třetí vybereme. Jako další fotografie, která se mi celkem líbila, je tento klasický ještět, kde byla použitá i technologie sepie nebo odtónování. Autorka hledala nějaké vyjádření a myslím si, že v tomto případě se jí podařilo barevný snímek, podle mě jinak nezáživný, máme ho vedle, obzvláštnit tím, že tomu dala právě jen ten rozměr malé kombinace barev, to znamená ty sepie a bílé. Jo, v té době roční, kdy to fotila, ten snímek je takový trošku ušmudlaný, špinavý a dá se s fotkama pracovat a opravdu pak může vzniknout zajímavá fotka z každého ročního období a i z fotek relativně nezajímavých tou postprodukcí můžou vzniknout velmi pěkné věci. Tak jo, takže třetí knihu dostává Jana Dolejžová. Blahopřejeme.
Dobrý den, vážení diváci, jsem rád, že se opět setkáváme u dalšího dílu seriálu On Air. Dnes se spolu podíváme do televizní budoucnosti. Ta budoucnost bude o televizi ve vysokém rozlišení. Něco vím, no. Mám to v nabídce ty kabelovky a to jsou ty kanály, které nechytám. Je jich asi 13. Čas se objeví reklama na televizi, že pořad jde v HD rozlišení, takže tuším, že je možná nějaká jiná kvalita. Miky určitě, protože HD televizi mám, ale prostě tady to nejde, já jsem to prostě, tady to chytám přes anténu, přes deštět a tady to prostě nefunguje. No tam vůbec nic a je mi to jedno. Jo, zaregistrovala jsem to, ale nic o tom nevím. Hovoříme-li o televizi budoucnosti, máme na mysli zejména nové moderní formáty, to znamená televizi s vysokým rozlišením, případně prostorovou televizi 3D, tak jak ji znáte určitě z kina, kam často chodíte, ale nejen to, je to i televize spojená a propojená s internetem, která přináší další možnosti do vašich domácností, a je to i vlastně mobilní televize, tak, abyste mohli svoji oblíbenou televizi sledovat nejen doma v obývacím pokoji, ale třeba i v tramvaji, v autobuse, na své vycházce, na chatě a podobně. Tyhle všechny moderní služby ovšem potřebují nové moderní technologické prostředí. Dnešní formát DVB-T už nepostačuje kapacitně těmto novým službám a proto České radiokomunikace připravují nový formát, takzvaný formát DVB-T2. Rozhodně se však nemusíte obávat toho, že byste se museli rychle zbavovat svých současných televizorů nebo set-top-boxů pro příjem DVB-T. Vysílání v tomto standardu poběží ještě několik let paralelně s vysíláním novým. Pro zavedení vysílání DVB-T2 jsou však i další důvody. Jedním z těch důvodů je vysoká úspora frekvenčního spektra. Frekvenční spektrum je národní bohatství a my se k němu musíme zachovat šetrně a systém DVB-T2 nám umožňuje vysílat přes celou republiku teoreticky na jednom, maximálně 2 mitočtech na místo dnešních 11. A v neposlední řadě jsou to i důvody ekonomické. Nový systém je až 4krát efektivnější než je systém DVB-T a proto nám umožňuje zpřístupnit vám další nové programy. Zkrátka nepřijdete ani vy, televizní diváci. Dnes za příjem televize ve vysokém rozlišení musíte platit, zatímco v pozemském vysílání budoucnosti jej budete mít zdarma. Sestoupili jsme z větrné vyhlídky sem do útulného prostředí nově zrekonstruované restaurace na Žižkovské věži. Přestože dnešní počasí je velmi mlhavé, tak budoucnost televize se nám zdá být docela jasná. Průzkumy posledních měsíců ukazují, že zhruba 2/3 obyvatel České republiky si již zakoupili velkoplošné moderní televizory a téměř polovina z nich je již vybavena technologií, která umožňuje sledovat televizi s vysokým rozlišením, ať už ve formátu HD Ready nebo ve formátu Full HD. Ty grafy to dnes jasně dokazují. Když se dělal průzkum, zda mají diváci zájem o nové moderní formy sledování televizi s vysokým rozlišením, ukázalo se, že téměř 70% diváků by ráda sledovala televizi právě v tomto novém moderním kvalitním formátu a téměř 30% diváků sdělilo, že by si právě kvůli tomu sledování zakoupilo novou televizi s vysokým rozlišením. Proto zavedení nového standardu, který nám tuhle televizi zpřístupní a umožní vysílat, je velmi aktuální. Občas slyšíme hlasy o tom, že televize budoucnosti není o tom klasickém vysílání, ale že je o způsobu vysílání přes internet, mluvíme o internetové televizi a tak dále. Je pravdou, že průzkumy a predikce do budoucna ukazují, že obrovský nárůst přenosu dat na internetu a na internetovém prostředí bude patřit právě videu. Nicméně faktem je, že to nebude ta klasická televize, tak jak ji dneska známe, ale půjde zejména o video typu YouTube, o videokonference, o, řekněme, dnes neúplně legální stahování filmů a podobně. Televizi bude stále patřit to klasické vysílání z našich věží, přestože do budoucna bude kombinovaná s dalšími službami poskytovanými přes internet.
O tom, že se nebavíme teoreticky o nějakém hypotetickém formátu budoucnosti, svědčí i to, že dnes již mnoho zemí, jak v Evropě, tak i na světě, zavedlo ten nový systém televize z vysokého rozlišení právě přes formát DVB-T2. Svědčí o tom vysílání ve Velké Británii, ve Švédsku, v Itálii. Naši rakouští sousedé plánují spustit televizi s vysokým rozlišením tímto způsobem během příštího roku. Za zmínku možná stojí obrovský projekt, který se připravuje v Rusku. Rusko se rozhodlo během příštích 3 let kompletně pokrýt tímhletím vysíláním Ruskou federaci. Plánuje instalovat kolem 6 000 vysílačů a pokrýt celou zemi moderním způsobem vysílání. Tak mezi tou SD a HD kvalitou je markantní pozorovatelný rozdíl, samozřejmě záleží na jak velké uhlopříčce. Věřím, že spoustu lidí to možná ani nepozná. Ta česká televize to má lepší. Ty sporty na ČT4, to je poznat, já občas večer sedím a předsvakávám programy a dívám se a projíždím celou tu naši nabídku a někdy je to opravdu hodně znát, obzvlášť právě ta Cinema a ještě myslím Barrandov pouští někdy ty staré americké filmy a tam je to vidět, že ta pestrost je proti třeba pak fotbalu, který běží na ČT4 veliký rozdíl v té barevnosti. Na mý televizi moc rozdíly vidět nejsou. Na tomhle asi bych to možná ani nepoznal, ale jinak kdybych na to měl techniku, tak bych to asi poznal. Tuhle místnost, která je srdcem digitálního vysílání sítě 2 a 3 v České republice, znáte už z předchozích dílů našeho pořadu. Kromě toho standardního vysílání, my zde ovšem máme tenhle stojan, ve kterém připravujeme nové programy a nové služby, kvalitnější služby, které byste měli záhy vidět ve svých domácnostech. Jedná se o systém DVB-T2, který nám umožní v budoucnu vysílat služby a televizi s daleko větší kvalitou, takzvanou televizi HDTV, čili televizi s vysokým rozlišením. Když srovnáme obrázek standardního rozlišení a vysokého rozlišení, na první pohled vidíte daleko lepší ostrost, daleko lepší detaily, ale nejen v té ostrosti je ten rozdíl, můžete si všimnout, že i barvy jsou daleko věrněji podané, neboť celý ten systém umožňuje daleko lepší kompresi obrazu a daleko lepší přenos kvality. No, tak asi vidím v tom patrný rozdíl, no, samozřejmě. Rozlišení, no. Jo, je tam víc řádků prostě. V barvách, no, jakože to je ostřejší. Ale že bych viděl nějaký markantní rozdíl, ale je to trošku rozmazanější, no. Barvách. Sitosti barev, jasu, jsou tam vidět detaily. Tam je to takový prostě neostrý. Tam je to neostrý, rozmazaný a tady si to vlastně jakoby užiju, je to, není to v moze, je to hezký, je to hezčí, ano. Aby to bylo koukatelný, aby to nebyl posunutý zvuk, aby to nemělo nějakou ozvěnu nebo zrnění. Je pro mě velmi důležitá, pokud se prostě dívám na nějaké filmy nebo nějakou většinou zahraniční produkci tedy, tak to velmi cením, jelikož nekvalitní obraz ubírá hodně zážitků. Čím lepší kvalita, tím líp pro mě, ale jako nevybírám. Prostě beru to, co je. Především v Německu, ale platí to i na Slovensku v určité míře, je výrazně větší poptávka po programech ve vysokém rozlišení, respektive tato poptávka přišla podstatně dřív než u nás. Speciálně v Německu se už několik let diváci nezajímají o počet programů, ale zajímají skutečně programy ve vysokém rozlišení. Pokud dnes divákům něco vadí na vysílání ve vysokém rozlišení, tak je to především to, že už několik let se jedná stále o experimentální vysílání. Těžko přesvědčujeme tyto spotřebitele, aby už nesli do nové technologie. Cena set-top boxu DVB-T2 se dnes pohybuje na trhu zhruba kolem 2000 korun, ale je velmi reálné, že během poměrně krátké doby se cena dostane stejně tam, kde jsou dneska jednoduché set-top boxy pro DVB-T. Na druhé straně i tato současná cena je pro diváka levnější než zařízení pro příjem HD televize na jiné platformě. Tak to je dnešek všechno, co můžeme udělat pro to, abyste tyhle symboly televize ve vysokém rozlišení viděli i ve vaší domácnosti, na vašich televizorech a příště si něco řekneme o digitálním rozhlasu. Máte se na co těšit. Těším se na shledanou. Thank you.
Dobrý den, vážení diváci, vítám vás u dalšího dílu pořadu On Air. Jak jsme v minulém dílu slíbili, budeme si dnes povídat o rozhlasovém vysílání, jeho současnosti i jeho budoucnosti. Přijměte dnes pozvání na vysílač Liblice, na středovlnný vysílač, kde vám ukážeme, jak takový vysílač funguje. Poté si řekneme něco o digitalizaci rozhlasu, podíváme se, jak vypadají přijímače a řekneme si něco o budoucnosti rozhlasu. Historie rozhlasového vysílání začala počátkem minulého století ve Spojených státech prvním přenosem z Metropolitní opery roku 1910. Velmi brzy poté se prosadil rozhlas i v Československé republice, konkrétně v roce 1923, kdy začalo vlastně první rozhlasové vysílání u nás. Pro zajímavost bylo to vlastně hned druhé vysílání po britské BBC v rámci Evropy, takže už tehdy byl Československo velmi pokrokovým státem. První přijímače začínaly jednoduchou krystalkou se sluchátky a následovaly rozhlasové přijímače s elektronkami. Jeden z těch úplně prvních máme tady, takzvaný Audion, vlastně obsahoval jediný zesilovací prvek, elektronku triodu a řádově 8 nebo 9 součástek, které je doplňovaly, které vlastně přijímaly signál, elektronka ji zesilovala a pomocí sluchátek posluchač mohl poslouchat rozhlasový příjem. První radioamatéři je v podstatě stavěli doma z jednoduchých součástek. Vývoj technologický šel velmi rychle milovými kroky dopředu. Rozhlasové přijímače dneška, ať už jsou v mobilních telefonech, ať už jsou v jiných přístrojích, vlastně představují velmi malý jednoduchý čip, čili de facto takovouhle maličkou součástku, která je součástí toho nového přístroje. Tady se nacházíme na kontrolním pracovišti středovlnného vysílače v Liblicích. Vysílač pracuje na frekvenci 639 kHz s amplitudovou modulací. Zařízení, které dnes vidíme, tak pochází z roku rekonstrukce, z roku 1976. Vlastní budova a vysílače o nižším výkonu byly zde instalovány v roce 1959. Jsou zde nainstalovány dva vysílače Tesla o výkonu 750 kW. V současné době je v provozu pouze jeden. Tento vysílač je ještě jeden z mála elektronkových vysílačů. Tady se nacházíme u modulátoru, dále v další skříni potom jsou zesilovače vysokofrekvenční a koncové stupně modulátoru. Konstrukce, kterou vidíte za mnou, je hlavní napáječ, kterým se přenáší výkon z vysílačů do anténního systému. Energie z hlavního napáječe postupuje do rozdělovacího domku. Z tohoto rozdělovacího domku jsou napájeny dva stožáry anténního systému, které jsou vysoké 355 metrů, což je nejvyšší stavba v České republice. Dva stožáry jsou proto, aby byl optimálně přizpůsoben vyzařovací diagram profilu České republiky. Jednou za rok se na anténních stožárech provádí údržba a před lety se stalo to, že jeden dobrodruh neváhal, vylezl po žebříku až plný vršek stožáru a pokusil se skočit s padákem. Ovšem porivem větru se stalo to, že zůstal viset na izolátoru a pak teda ho zachraňovali záchranáři pomocí vrtulníku. Jak vidíte, stránky provozní knihy analogových vysílačů zdaleka ještě nejsou popsány. Nicméně v souvislosti s rozvojem moderních digitálních technologií a zejména přijímačů musíme začít psát stránky nové, stránky digitálních vysílačů a digitálních technologií. Kromě výhod, které to přináší vám divákům, jsou tu také nepomíjitelné důvody a výhody zejména pro stát a pro výrobce programů, to znamená pro rozhlasové stanice. Digitální systémy uspoří spoustu spektra, uspoří spoustu energie, protože prostřednictvím jednoho vysílače můžeme vysílat až 24 rozhlasových programů.
To, že jdeme správnou cestou, potvrzuje vlastně i situace nejen v Evropě, ale i ve světě. Na téhle mapce můžete vidět, že všechny vyspělé státy evropské i světové již v digitalizaci rozhlasu pokročily a podobné systémy již buď to mají zavedeny, anebo je v současné době zavádějí. V poslední době často slýchávám názor, že klasické rozhlasové vysílání prostřednictvím vysílačů už nebude potřeba a všechno zastane internet. Je nutné si ovšem uvědomit, že jakýkoliv poslech rádia přes internet, sledování televize přes internet bude vždy placenou službou, protože vždy budete muset za konektivitu zaplatit. Proto my pro vás a rozvoj rozhlasu do budoucna připravujeme novou celoplošnou digitální síť, která vám přinese spoustu nových programů a pokryje zejména dálnice a silnice, protože myslíme samozřejmě i na poslech rádia v automobilech a v dopravních prostředcích. Celá výroba rozhlasového programu je dneska digitální. První analogový prvek v tom řetězci je mikrofon a už za tím mikrofonem jsou nějaké převodníky a všechna další technologie, záznam, střihání, mixážní pulty, propojování studií už je digitální. V podstatě i distribuce z budovy rozhlasu na vysílače je digitální a až zase ten poslední úsek, to znamená z vysílače k posluchači k tomu jeho rozhlasovému přijímači, je analogový. A tam samozřejmě může dojít k nějakým rušivým vlivům šíření signálu, které ta digitalizace eliminuje. Zatím sledovanost těchto nových programů není tak veliká, ono to porovnání vlastně mezi příjmem na VKV a příjmem všemi dalšími alternativními platformami, ať už internetem nebo digitálním vysíláním, tak stále vychází výrazně ve prospěch toho VKV vysílání. Z těch našich nových stanic tak poměrně dobrou sledovanost nebo největší atraktivitu má na jedné straně asi stanice Leonardo, která se věnuje vědě a popularizace vědy, a potom i stanice D-Dur jako stanice klasické hudby. Já se domnívám, že ten marketing by měl být postavený na tom obsahu, to znamená skutečně najít takové formáty, takové stanice, které zatím na našem trhu neexistují a které mají potenciál oslovovat posluchače. V případě Českého rozhlasu je to zejména třeba stanice pro mladší posluchače, potom to mohou být různé okrajové hudební žánry, na jedné straně třeba jazzová stanice, na druhé straně stanice s lidovou hudbou nebo s folklorem, hobby magazíny a podobně. Digitalizace vlastně umožňuje rozsegmentovat ten trh na větší počet úzce zaměřených programů, které si najdou svoji skupinu posluchačů, který potom těm programům jsou věrní. Existuje kategorie přijímačů, které jsou vybaveny displejem a které třeba umožňují kromě hlášení o stavu dopravy v nějaké textové podobě zobrazit třeba i obrázek z kamery, z dopravní situace. V tom součtu těch dílčích menších žánrů se domnívám, že je prostor oslovit další posluchače a případně z toho rozhlasového trhu získat i další prostředky nebo podíl na trhu. Jsme v prodejně Českého rozhlasu a vydavatelství Radioservis v Praze na Vinohradské ulici v budově Českého rozhlasu. A tato prodejna je jedna z mála prodejen, kde je možné už dneska pořídit digitální přijímač pro rozhlasové digitální vysílání DAB v cenových relacích zhruba od 1000 korun do až 8000 za ten nejlepší, nejvybavenější. Tenhle ten patří k té střední kategorii, vypadá jako obyčejný rozhlasový přijímač, ale umožňuje i příjem digitálního rozhlasového vysílání. Naopak ten přijímač černý je jeden z nejvyšších modelů této řady a má dva hlavní rysy. Jednak to je, že je vybaven grafickým displejem, na kterém je možné zobrazovat i fotografie nebo živá videa, grafiku a podobné záležitosti. A druhá věc, tohleto rádio umožňuje i příjem internetových rádií. Pokud máte třeba k dispozici Wi-Fi síť, tak to rádio umí přes Wi-Fi síť se připojit k počítačové síti k internetu a odtamtud je možný poslech více jak 20 000 různých rozhlasových stanic z celého světa.
Tak to je pro dnešek vše, co jsme vám chtěli říci o rozhlasovém vysílání zde z liblického vysílače. Přestože liblický vysílač v nejbližších letech digitalizace nečeká a některé analogové služby budou pokračovat i do budoucna, budeme rádi, když vám naše nové digitální rozhlasové služby přinesou co nejvíce užitku a co nejvíce prospěchu. Těším se na viděnou u některého z příštích dílů On Air. Dobrý den, vážení diváci. V předchozích dílech seriálu On Air jsme navštívili několik vysílacích věží a vždy jsme narazili na to, že s digitalizací vysílání se v nich uvolnily velmi atraktivní technologické prostory, ideální pro budování tzv. Datových center. Dnes si o těchto centrech povíme více. České radiokomunikace jsou tradičním poskytovatelem telekomunikačních služeb a služby datového centra jsou služby, které poskytujeme nově. Datová centra jsou buď to veřejná, což je datové centrum, které prohlížíme dnes, jmenuje se Tower a je přístupné všem zákazníkům, kteří potřebují uložit bezpečně své servery nebo nějaká IT zařízení. Naše hlavní výhoda však je, že v uvolněných prostorech po analogových vysílačích všude v republice můžeme budovat datová centra specifická pro konkrétního zákazníka, to znamená upravená na míru. Nazýváme je dedikovaná datová centra a v uplynulém období jsme umístili a vybudovali mnohem více plochy, než v tomto datovém centru v dedikovaných datových centrech, ku příkladu ve Zlíně nebo v Praze, budujeme v Hošťálkovicích v Ostravě. Takže se nám daří využít toho našeho potenciálu a vlastně přinášíme benefit zákazníkům v lokálním umístění zařízení. Přičemž ten dopad na cenu není tak zásadní, jako kdyby se to stavili na zelené louce. To je největší, řeknu, benefit z toho, že jsme přestali vysílat analogové televizní vysílání a pustili jsme se do tohohle datacentrového biznesu. Televizní vysílání bylo budováno jako vysoce dostupná kritická služba a sami jistě uznáte, že televizní vysílání prostě nevypadává. Byla to velká výzva a my jsme dostali tuto příležitost teda někdy začátkem tohoto roku s tím, že zhruba za 2 měsíce musíme to datové centrum vybudovat. Takže se dělal realizační tým a podařilo se. Toto není architektonický prvek, ale zdvojená podlaha, která má 60 cm. Jednotky přesné klimatizace dělají to, že studený vzduch ženou pod podlahu a vyfukují těmito otvory před servery. Servery vyfukují teplý vzduch do teplé uličky, kde je ten vzduch opět nasáván a tento cyklus vlastně periodicky probíhá. V případě výpadku pokryje UPSK 5 minut, do té doby startuje diesel a je to napájení vlastně nepřerušené. V datových centrech jsou instalovány samozášecí čidla, na rozdíl třeba od obchodních domů, kde je vytvářena vodní mlha. Datová centra se hasí jiným způsobem, je sem pod vysokým tlakem vháněn speciální plyn, který vytlačuje kyslík a dostává se zde koncentrace kyslíku na zhruba 14,5% normální koncentrace, s tím, že v případě, že by tady zůstala obsluha a nestačila by v případě vyhlášení požáru opustit tyto prostory, nic se jí nestane. Já jsem se zúčastnil tohoto testu u našeho partnera, s kterým jsme to realizovali, který mají instalovanou komoru. Pod tlakem tam vehnali ten energen, ten plyn a my jsme tam sledovali, jak ten požár vlastně v podstatě okamžitě přestal hořet. Jediný, kde jsem to pocitoval, bylo lehký nedostatek, takže párkrát se dodechnout. Je to něco asi jako když se lyžuje v Alpách. Datové centrum v podobě, jakou tady vidíte, nebo dedikované datové centrum je vždycky jenom kvalitně zabezpečená místnost. Naproti tomu cloudová služba, virtuální datacentrum, je náš prostor, stejně zabezpečený, stejně chlazený, ale je tam ještě navíc náš hardware a my vám dáváme pomocí speciálních technologií možnost
si část toho hardwareu, ten výpočetní výkon pronajmout a budete mít vlastní dedikovaný server, který nemusíte spravovat, kupovat, řešit licenční politiku. Nemusíte si kupovat přebytek výkonu do budoucna, můžete si řídit svůj biznis tak, jak rostete. To je základní benefit naší služby Smart Cloud. Když jsme začínali s radiokomunikacemi, tak jsme budovali tu službu na zelené louce. To je pravda. Vznikl cloud, vzniklo prostředí, ve kterém nebyl ani jeden zákazník, byla to zelená louka. Troufnu si říct, že to byla i zelená louka na českém trhu. V té době jsme byli mezi prvníma, ne-li úplně první společnost, která České radiokomunikace a my s nima, která nabídla na trhu služby v oblasti cloud computingu. Zákazníci, kteří přicházejí a využívají služeb toho cloud computingu, tak něco mají. Mají nějaké funkční systémy, provozují ty systémy v nějakém režimu. U sebe doma pod stolem v mnoha případech, ti větší mají nějaké svoje menší serverovny, a nebo prostě mají někde umístěné nějaké vlastní technologie. Je to jedna z dalších obav, kteří ti klienti dneska mají, je schopnost přejít v vozovkách bezvýpadkově. Vždycky nějaké výpadky jsou, ale musí být plánované a musíme vědět, že se stanou a kdy začnou a kdy skončí. Ale přejít do toho prostředí bez toho, abych měl nějaké ztráty, nedej bože na datech nebo nedej bože na produktivitě té firmy jako takové. My jsme ti, kteří máme dát tu odbornou znalost migrací, přípravy těch migrací a samotného provedení toho, že ten zákazník využívá dneska služeb cloud computingu. Jestli nám to nahrazuje nějaké specialisty na straně zákazníků, samozřejmě nahrazuje. Zákazník nemusí mít tak erudované lidi. My samozřejmě dáváme ten technický background, dáváme ty lidi, dáváme ty znalosti. Samozřejmě daleko hlubším úrovni, než je schopen mít dneska klient u sebe doma. Je to realita. Máte fyzickou ostrahu, máte tady kamerový systém, ukládají se data o tom, kdo vstoupil nebo nevstoupil do objektu. Máme tady dohledové centrum, které sídlí o patro výš. Je to technologický prostor, který není jen tak přístupný komukoliv v podstatě zvenku. Co se týče ochrany dat jako takových, to je další stupeň poskytování služby. My umíme na našem prostředí Smart Cloud data šifrovat, data důkladně oddělit od ostatního prostředí. Máme tam nasazeny technologie, které vám umožňují monitorovat vám přidělený prostor, co se tam vlastně děje. Sidní firmy si zpravidla tyto nástroje nepořizují, neboť jsou velmi nákladné v milionech korun. My to nabízíme formou měsíčního paušálu v řádech několika málo tisíci korun. Systémy nejvyšší spolehlivosti a bezpečnosti jsou zpravidla zálohovány. České radiokomunikace vybudovaly záložní datové centrum ve svém areálu na Strahově. A protože vizuálně je toto centrum stejně nezajímavé jako centra ostatní, natočili jsme pro vás krátkou exkurzi po strahovské telekomunikační věži. Nyní se nacházíme v 10. patře Strahovské televizní věže. Tento objekt nikdy nesloužil jako vysílač. Od počátku vlastně jeho vzniku koncem 40. let minulého století sloužil k testování a později provozu radiových spojů dálkových pro přenos telefonních hovorů a posléze televizního signálu. Když už ten původní starý objekt v Tomanově ulici nestačil, tak se v 59. roce zde začala budovat tato 10patrová věž. Takovýchto věží stejné fazóny je po republice mnoho, protože se budovaly v těch letech společně a měli hlavní důvod distribuci televizního signálu z pražských studií po celém tehdy Československu. Strahov byl vlastně centrem té distribuce, přicházely sem signály z Kavčích hor, z televizních studií tehdy Československé televize. Byl to tedy pochopitelně objekt velmi ostře sledovaný. Při okupaci Československa Varšavskou smlouvou byl obsazen jako jeden z prvních. Každý další rok při výročích srpnových byl navštěvován příslušníky StB a byli jsme my zaměstnanci tady pod jejich dohledem. Oni přišli dva dny před srpnem a obsadili šéfovskou kancelář a tam jsme se jim, já jsem tehdy tady dělal vedoucího směny, non-stop provozu, takže vždycky při předání služby jsme se jim šli ohlásit, že přebíráme službu a že je všechno v pořádku. Rok co rok tady byli. Když v 60. letech přestala kapacita té věže a té přilehlé budovy dostačovat, tak se postavily hned vedle další dvě budovy větší, do kterých se provoz a další složky přestěhovaly v 70. letech.
Mezi jiným tam bylo technické koordinační centrum Intervize, což byla taková obdoba Eurovize západoevropské. V posledních letech celý areál prochází rozsáhlou rekonstrukcí a od 1. září 2012 se zde nachází nové sídlo společnosti. To je pro dnešek vše. Příští díl On Airu bude na velmi aktuální téma, zvláště pro vás, kteří vlastníte a nebo si chcete koupit velkou moderní televizi. Z různých úhlů propereme vysílání ve vysokém rozlišení. Naschledanou.